Ahoj, já vás zdravím u hry Planet Zoo a já vás poprvé vítám v zoo u Bílé labutě. Rozhodla jsem se, že jelikož nám vyšlo nové DLC se zvířaty z Euroázie, takže bychom mohli začít novou franšízu. Původně jsem teda přiznám, že nechtěla jsem dělat novou franšízu, protože chtěla jsem to dát do Evropské zoo, ale říkala jsem si, že Evropskou zoo už jsem neplánovala natáčet, maximálně jenom nějakou třeba prohlídku, ale uvidím, jak mi to vyjde časově. A už tam nejsem úplně tak zorientovaná, jak jsem to dlouho nehrála, takže jsem si řekla, že radši postavíme novou zoo a bude to teda věnováno tady tím zvířatům a ještě tam nějaký určitě doplníme, co už ve hře byly, ať to není jenom z pár zvířaty zoo. Každopádně my teda začneme. Uděláme takové ty základy, jako postavíme cestu, občerstvení a tak. Potom se vrhneme na stavění nějakého zvířete. Tak, třeba tady to zarovnáme a uděláme tady takový prostor na občerstvení, které tam samozřejmě dodáme. Máme 39 000 ještě, takže máme ještě peníze trošku. Dáme tam, co jim tam dáme? Klidně tady to, proč ne? Takže pití, něco k jídlu. Co mi to tady udělalo teď? Proč tam mám trávník? Tak počkat. Zařízení. A teď teda nevím. To máme ve stejné skupině, ale nevím, proč teda, co nám to tady udělalo. Tak jim to dáme dál od sebe takhle, potom určitě nějaké zboží, tam bych jim dal ty balónky, kde je máme. Tak, to jim dáme teda z jiné strany. Tak to dáme třeba sem na druhou stranu. A informace. To mají trošku rozdělené od toho jídla a určitě záchody. Ty dáme klidně takhle sem. Dáme jim tam klidně dvoje. Teď jim tam nebudu dělat žádnou fasádu, nějak to vyzdobovat a takhle, protože potřebujeme peníze. Už máme jenom 27 000 a ještě musíme udělat zázemí pro ošetřovatele a pro, celkově pro ty zaměstnance. Uděláme to tady asi za tím občerstvením, ať se to potom schová. Takže tam uděláme dvě chaty ošetřovatelé, veterinární chirurg, počkejte, nejdřív tam uděláme dílnu. Vezmeme nejdřív tady ty menší budky. Tak, výzkumný, kde to máme, tady. Tak a teď tam uděláme chirurgii, tu dáme třeba takhle sem dozadu, k tomu ještě karanténu. A vždycky dělám dvě ty místnosti pro ty zaměstnance, kde odpočívají, protože v jednom, aby spíš chodili na to občerstvení, ty z toho občerstvení a ty druhý mají pro sebe jenom ty ošetřovatele, ty opraváři a takhle celkově. Takže to by bylo, ještě musíme udělat ty chodníky. Takže to jim uděláme, můžeme klidně menší. Tak. Ale jo, to bude spojit dobrý. Takže to takhle všechno spojíme. Tak a povedeme to asi takhle sem. Jo, asi sem to takhle povedeme. Ale to jsem nechtěla zase. Takhle. Tak, potom to samozřejmě bude vypadat celý jinak. Ale tak pro začátek to myslím, že stačí. A co nám tam ještě chybí, jsou zaměstnanci. A musíme udělat ještě nějaké lavičky, ty stoly na občerstvení a určitě odpadkové koše. Já tam jako první přehodím ty zaměstnance, protože ty budou lehčí. Takže pečovatel.
ošetřovatel, mechanik, bezpečnost, veterinář a školitele tam dáme klidně taky. A teď tam teda ještě musíme doplnit ty lavičky. Tak dáme tam asi klidně ty dřevěný, můžeme. A dáme to třeba takhle sem. Počkat, počkat, jsem plácla moc víc ke kraji, ať tam vyjde ještě druhá. A dáme tam lavičky ještě klidně takhle třeba sem. Tak, teď nějaký ty jídelní stoly taky dáme dřevěný. Budeme to dělat dřevěný. Tak, ať mají kde jíst. Prostoru tady myslím, že máme dost. Tak. A určitě ty odpadkové koše. Takže klidně tam dáme tady ty. Těch tam takhle dám víc, protože přeci jenom lidi jsou trošku bordeláři a nechávají rádi nepořádek. Takže to uděláme takhle. A myslím, že pro začátek tady z toho máme všechno. A protože nám přibyly po aktualizaci nové možnosti, jak dělat vlastně ty obchody s těma suvenýrama, tak ze začátku to samozřejmě udělat nemůžeme, protože máme 9 000, takže by na to nevyzbyly peníze, potom na žádný zvíře. Takže to si necháme někdy na díl. A my jako první zvíře z toho nového DLC vybereme prase divoké, což je známý zvíře, že ho známe ho všichni. Má rozšíření vlastně po celé Evropě a velké části té Asie. Potřebuje 310 metrů čtverečních, takže rozloha není nějak velká. Mírné podnebí, traviny, poušť, tajga, tropický, takže on chce, tady to prase chce poměrně všechno a má tam být jeden samec a 29 samic tam může být. Takže já myslím, že začneme speedbuildem a potom si ukážeme na konci výsledek. We'll be right back.
like a Hellcat. Jsme hotovi. Tady to je vlastně výběh pro prase divoké, které jsem udělala. Je to takový jednodušší výběh, ale ono ze začátku, když nemáme peníze, tak se nedá dělat ani nic jako většího a tak, takže tady to bude muset našim prvním zvířatům stačit tady v té zoo. Samozřejmě tady to bude dodělané, jakmile budeme mít peníze. Jo, máme 1500, nejde nám elektřina, protože sem nedosáhne vlastně a voda taky ne. Vodu vlastně nemáme vůbec a nemáme na to penízky. Takže nám nepůjdou ani ty vzdělávací tabule, takže chvilku to budeme muset vydržet bez nich, dokud něco nenašetříme. Já to klidně pustím. Ještě tam ty prasata nemáme, ještě tam dáme, ale vypadá to takhle. Chtěla jsem, aby tam měly nějaké stromy, protože žijí většinou v lese. Mají tady prostor, kde se dá napít. A tak, takže já myslím, že se tam můžeme dát. Tak, a máme ho tady. První prasátko, teď se mi to teda trošku seká. To se nedá nic dělat, každopádně už nám tady běhají. Máme 3 samice, 1 samce, takže oni nám je sem průběžně přinesou. Tady to jsou ty 2 samice. Určitě, kdyby vám pro ně napadaly nějaké jména, budu ráda, když mi napíšete do komentářů, já je příště přidělím. A ještě dvě by nám měly teda přinést, tak snad to donesou. Zatím se teda podíváme, jak jim to stačí prostorově, jestli nám neutečou. Ale podívejte, jak se jim líbí ta voda, jo, oni plavou. Tak dobrý, takže voda bude dobrá pro ně a neutečou nikudy. Do domečku se taky dostanou. Snažila jsem se používat hodně prvky ze dřeva. Doufám, že to dodržím, aby to bylo tak přibližně u stejně, jako u všech výběhů přibližně stejně, aby tam bylo hodně toho dřeva, takhle. Tady máme to samce. Tak a ještě se podíváme. Hele, prostor mají úplně suprový, terén taky a ty květiny, jo, něco se jim nelíbí, ale necháme jim to být. Jo, něco,
něco tam nechtějí, ale myslím, že na tom hodnocení, jo, mají 99%, čistota 99% a rostliny 98%, takže já myslím, že to bude v pořádku. Tak, podívej, tak tady jdou papat hmyz, nebo co to tam v tom mají, taky bobule. Tak a ještě jedno by na mě přinesl, nebo jsem jedno přehlídla, tady jsou tři a ještě před, jo, a tady čtvrtý je u vody, takže to máme všechny. Takže vypadá to, že ve výběhu jsou spokojení a za chvilku sem určitě dorazí první návštěvníci, kteří teda zatím došli jenom k občerstvení. Nějak moc nechodí tady k tím, k tomu zboží a k tomu informačnímu. Jo, oni nám zase budou koukat tady odsud, takže nám asi dozadu ani nedojdou. Jo, ale jdou tam. Jo, jdou tam, takže alespoň, že tak. Samozřejmě tady to bude trošičku zakrytý, aby tam pokud možno tolik nekoukali. Ale musíme ještě vydržet. Můžeme zatím jim tam dát nějaký košík odpadkový, protože známe ty lidi. Jo, už si tam spokojeně běhají. Tak a tímto bych chtěla přivítat naší Elu, ošetřovatelku. Děkuji Ele, že se mi ozvala do komentáře, že chce být ošetřovatelkou. Je jedno, jakýho zvířete, takže protože teď zrovna stavím prase divoké, tak máš prasátka a doufám, že se budeš o ně dobře starat, což pevně věřím, že ano. A že se budou mít s tebou naší zoo dobře. Každopádně pro dnešek je to asi všechno. Asi teda ještě podívám na myšlenky. Není to, jo, není to tady zrovna největší zoo. Rozhodně stojí za další pozorování. Tak, každopádně doufám, že to zlepším. Počkej, počkat. Jo, teď máme jenom nové zvíře. Já už jsem myslela, že se mi to tady páří. A ono ne. Tak jo, každopádně budu se těšit za jakýkoliv komentář. Když vás napadnou 4 jména pro prasata, 3 pro samici, 1 pro samce, tak mi určitě napište. Kdo byste chtěl být zase příště ošetřovatelem nějakého zvířete v jakýkoliv zoo, nebo tady v té zoo přímo, tak mi taky můžete napsat komentář. Kdo nemá odběr, tak určitě přidejte odběr a určitě budu ráda za každý like. Mějte se krásně a zase příště u dalšího stavění. Ahoj!